seriál Lajna. No. Protože váš tým natáčel Lajnu. Jsi byl taky? Byl jsem taky. Byl jsi taky a hráli jste Slováky. Hráli jsme Slováky. Tak neprozrazuj divákům, jak to dopadlo v Lajně, ale jak jste se teda k tomu dostali? Vlastně přes toho našeho trenéra, Aleša Ibnera, tak ta produkce na ta Lajny, nebo Seznamu, no, nebo kdo to natáčel, to je jedno, tak ho právě oslova s tím, že by potřeba pomoc s nějakým s nějakýma herníma situacema a tohle sto, a právě ještě, jestli neví o nějaký komparzu. A tak... Tak říkal, že má celý tým. Přesně tak. Mám 40 lidí. Kolik potřebujete? To bylo nás asi celkově 12, co jsme tam byli, protože ono to zrovna bylo nějak ve zkouškovém období, že to tam... Jo. Já měl teda zkouškový, takže já jsem mezi tím kličkoval, nebo kličkoval. Dělal jsem si volno na to. A kluci z Karlovky, nevím, jak to měli. Já myslím, že taky měli zkouškový zrovna. A jak dlouho jste teda tak natáčeli takhle ty... díly. Takhle, já se přiznám, já jsem nebyl celý ten natáčecí seriál, prostě celý jsem to natáčel, byl jsem jenom 3 dny, protože já tam nejsem jako kompars, a já tam jsem jako double, já vlastně double mrtla, braňa. Takže vlastně ty tam jsi jenom ze zadu, a nebo v pohybu a tedy, že není ti vidět jako do obličeje. Jo, jo, v pár záběrech jo. Třeba když se někde radujeme nebo takovýhle ptákoviny, tak tam zrovna jako jsem, ale nemám tam tolik prostor jako ostatní kluci, kteří právě byli, já myslím, že to byly snad 14 dní, že se to natáčelo postupně. Protože oni byli i jakoby na tom soustředění, ne? Ty kluci od vás. Jo, byli. Kdy byli s těma vestama. Jo, ta vikingská vesta bolesti. Jo. Tak to je bomba, no. A co Hrouzek? Hrouzek. Starý nebo mladý? Oba.